Takže čus, jmenuji Hacker One, no a já vás vítám u téhle recenze na DLCčko Havok pro hru Call of Duty Advanced Warfare. V tomto videu si představíme DLCčko a tak nějak si řekneme, jestli má cenu si za těch 380 Kč DLCčko vůbec kupovat nebo ne. Takže DLCčko Havok nabízí jednu mapu pro Exo Zombies, jednu DLC zbraň, no a 4 nové multiplayerové mapy, nové v úvozovkách, jelikož mapy Core a Drift jsou částečně okopírované z prvního DLCčka pro hru Call of Duty Black Ops 2 s názvem Revolution. Konkrétně mluvím o mapách Mirage a Downhill. A jako první mapu tu máme mapu Core. Jak už jsem říkal, tato mapa je víceméně totožná s mapou Mirage z Black Ops 2, ať už tím, že je pokrytá pískem, anebo tím, že má skoro stejné rozpoložení budov, cest a objektů. Každopádně teď můžete vidět mapy z pohledu ze zhora pro porovnání map. Zpátky k mapě. Mapa Core je spíše pro Assault Rifle, jelikož se spíš jedná o Long and Middle Range mapu, tudíž opravdu nemá cenu se pokoušet hrát s brokovnicí. Dále to je mapa Urban, tato mapa by měla připomínat Nuketown, ať už z Black Ops 1 nebo z Black Ops 2, přičemž jediné, co má s Nuketownem společné, je malá velikost mapy a dva baráky stojící naproti sobě. A jelikož se jedná o mapu na krátkou vzdálenost, tak z double jumpy ani moc nepočítejte. Jediné místo, kde využijete double jumpy, je prostředek mapy, ale k vaší smůle tam vám to moc dlouho nevydrží. A když pominu hráče, kteří běhají jenom s brokovnicema, tak se tahle mapa svou velikostí stejně do hry moc nehodí. Mapa Drift je další kopírkou v tomto DLC, a to přesně kopírkou mapy Downhill právě z už zmíněné hry Call of Duty Black Ops 2. Opět se tato mapa inspiruje ať už sněžnou pokrývkou nebo rozpoložení budov, cest a bohužel taky kemprů. Opět máte právě k dispozici porovnání map z pohledu ze zhora na dané mapy a jelikož tato mapa je opět long and middle range, tak tu opět nemůžete čekat hráče s brokovnicí, tudíž jediná věc, co vás asi bude sadát, jsou kempící snipři. A nakonec tu máme jedinou vážně originální mapu s cirkusovou atmosférou, která nese název Sideshow. Výhoda, ale i nevýhoda téhle mapy je ta, že je opravdu vážně hodně otevřená. No a jelikož je to mapa hodně otevřená, tak se jedná o long range mapu, takže nemá cenu hrát s ničím jiným než s assaultkama a ano, bohužel i se sniperkama. Dále DLC Havok obsahuje jednu bonusovou zbraň assaultku AE4, která je asi tolik bonusová jako kvalita české YouTube scény. Jediná výhoda AE4 je vlastně ta, že máte nekonečnou nábojů, protože je to laserová assaultka, která má vážně nízký damage, no a bohužel ještě nižší fire rate. Jediné, co nám teda zbývá, je doufat, že se do budoucna dočkáme nějakých patchů ohledně téhle zbraně. A v nejlepším by se taky mělo přestat, tudíž jako poslední věc, co nám DLC Havok nabízí, je v úvozovkách nový mod Exo Zombies spolu se stejnojmenou mapou. Hlavní novinkou jsou zde pochopitelně exoskeletony, které nemají jen hráči, ale také zombíci. A dalších pár inovací, jako jsou různé druhy zombíků, protože teď už nemáte jen obyčejné zombíky a psy, jako tomu bylo v předchozích dílech, do už tak početné rodiny nemrtvých se přidali zombíci typu EMP, kteří vám na chvilku vyhřadí exoskelet, infikující, po jejich úderu máte 60 sekund na uzdravení a nakonec to jsou vybuchující zombíci. Takže jdeme k hodnocení tohle DLCčka. S těžkým srdcem musím tomuto DLCčku dát 2,5 moabů z 5. Takže má cenu si tedy DLCčko s názvem Havok i za tak předraženou cenu vůbec kupovat? To záleží jen na vás. Pokud vás už opravdu vážně nebaví základní multiplayerové mapy, tak no ano. Kvůli DLC zbraní 100% ne. Kvůli Exo Zombies určitě ano. Takže rozhodnutí je jen a jen na vás.